Jo, sleduj. Piče, já ho nevidím. Druhá Káťa? Jo, druhá Káťa. Nesmím brát. Nebudu tady jedná. Ne, ne, to je pojede jinou cestou, ten on tam ležel. Ty vole, já jsem tam jel skoro běž nahoru, vole. Až jsem to uviděl, jsem zaklekl, jsem to zpravil. Hoši, článek to dál. Člene! Tama! Ty jsi to už ztratil! Mě to spadne na zem a je to vymrže! Libor to nemohl do dva vyjet, ne? Tak jel dolů a my jsme si dali toto, že jsme nemohli vyjet. Ne, Libor se tam bál! Že to je lepší! No, to se začal vypadal nic, ty vole! A jsem tam lehl dvakrát. Kolik jsme si už poslali a jeli do Honce, mají 55 km.